Pro mě je to kluk. Jo, je to takovej trouba, který si myslím, že nemá věci hlavě srovnaný, ale za mě je to furt jako výborný sportovec, jo, byť teda tady je něco, co přesahuje úplně přes ten jeho rámec toho sportovce. A já jsem se snažil to přehlížet a bohužel teď už to prostě jako nejde. No. Původně jste se měl s Tadeášem ještě sejít po tom incidentu, no po tom zveřejnění té zprávy. Proč to nakonec sešlo? Myslím, že už byl v takové fázi, že se potkávat ani nechtěl. Půjde teď za mříže. Myslíte si, že to dokáže napravit? Já nedokážu soudit, jo. On opravdu jako vyčuhuje jakoby o kousek dál než ty ostatní, ale myslím si, že je tady i pár třeba byť o trošičku horších, ale co by si to zasloužili o hodně víc, takovýhle peníze a on prostě potom jako nešáhá, naopak jako dělá jako ostudu. No. Někdejší naděje českého kickboxu Tadeáš Mavar Růžička dostal příležitost zahodit kriminální minulost a s rádou Bigingstra se naplno pustit do profesionálního sportu. Tu ale zahodil. V kleci se měl potkat s Václavem Sivákem pod kickboxerskými pravidlami. Zápas byl ale zrušen poté, co vyšla na povrch jeho kauza na koupaliště v Břevnově. Promotér Petr Ondruš v rozhovoru pro eSport v podcastu Fight vysvětluje, proč dal Růžičkovi vůbec šanci a jaké bylo celé pozadí toho vyjednávání. My jsme se spolu bavili ještě před natáčením, ještě vlastně týden dozadu, když teprve se čekalo na to, jestli vyjde tato kauza na povrch. V podstatě ještě ta zpráva nebyla zveřejněná. A vy jste mi tehdy řekl, že chcete tu finanční odměnu za ten zápas Růžička versus Sivák, nějaký ten řádově milion korun, tak chcete tím Růžičku motivovat, aby přešel z té cesty rádoby gangstra na profesionální sportovce. Jste teď víc zklamaný nebo překvapený s tím, co všechno vyšlo? Já vlastně jsem překvapený a zklamaný zároveň, protože vlastně my jsme byli jediný tenkrát, když se stal ten první vážný průsek, který vlastně vyplaval na povrch a měli jsme ho na pražském eventu společný s RFA, tak my jsme byli vlastně jediný, když ho všichni odřízli, tak já říkám, neberme mu to jediný, co on má, to znamená ten sport, ve kterém je fakt dobrý, protože si myslím, že když seberou dítěti to jediný, co umí, tak to nevede nikam jinam, než jako do záhuby. A dali jsme mu šanci, přišli jsme díky tomu o spoustu jako fanoušků, o spoustu sponzorů, nicméně já jsem takový jako bejk, že stejně jsme to udělali, ale čekal jsem možná nějakou takovou sebereflexi, že začne opravdu na sobě makat, jakože nemyslím fyzicky, to on je asi jako zdatnej, ale spíš jako psychicky a že to bude směřovat jakoby k tomu správnému cíli, který jsme mu ještě jakoby vylepšili tím, že jsme mu dali tuhle tu šanci. Jo, ten zápas jako opravdu všichni chtěli vidět. Šance na to změnit vlastně celý svůj život, to byla geniální. Jo, náš tah vlastně i mu fakt jako pomoct, jako mentorsky, že prostě pojď se věnovat jenom tomuhle, nedělej kraviny. Tady za to máš opravdu jako nejlepší peníze, který si kdy můžeš vydělat. Máš tam možnost si odvety za ty samý peníze. A prostě neponaučil se, no. Vy jste řekl, když seberete dítěti, to, co v čem je nejlepší, ale přece jen říkat o někom, komu je 26 let, tak já vlastně často vnímám to, že v kontextu s Tadeášem Růžičkou se říká, že to je taková ta mladická hloupost, ale přece jen v 26 letech už se na to odvolávat je trochu marný. Samozřejmě jo, já to furt beru tak, jako, že jsem starší, mám za sebou jako spoustu jako taky zkušeností i životních, i jako fightových a vlastně beru to tak, že prostě pořád bydlí u mámy, je to takovej prostě, jako pro mě to kluk, jo, je to takovej trouba, který si myslím, že nemá věci hlavě srovnaný, ale za mě je to furt jako výborný sportovec, jo, byť teda tady je něco, co přesahuje úplně přes ten jeho rámec toho sportovce. A já jsem se snažil to přehlížet a bohužel teď už to prostě jako nejde. No. To vaše vyjádření společně s promotérem RFA, organizace, kterou vy spolupracujete, Borisem Marhanským, tak to vyjádření přišlo až 5 dní po tom incidentu, po tom zveřejnění zprávy v reportáži od CNN Prima News. Proč to trvalo 5 dní?
Popravdě ani nevím, jestli to trvalo 5 nebo 10 dní, je to tím, že já nejsem takovej, že bych někoho opravdu odsoudil okamžitě. Znám to z vlastní zkušenosti, že odsoudit někoho je strašně jednoduchý. Jo, byť já jsem takový, že si radši se snažím jako získat si všechny informace o tom, aby jsem neřekl jako něco špatně, a jsou věci, které se zpátky vzít jako nedají. Odčernit toho člověka se už jde velmi těžko. Takže já jsem takový, že si radši ověřím informace, než je řeknu. A tady jsem se dozvěděl bohužel, že ty informace až na nějaký detaily, na nějaký timing, že to nebylo minulý čtvrtek, ale 5 týdnů předtím, tak vlastně seděli a tam už prostě nebylo zbytí tomu se k tomu vyjádřit, tak jak prostě bylo potřeba. No. Podle různých zdrojů ta informace právě kolovala několik týdnů, ale k vám zjevně nedoputovala, jak si to vysvětlujete? Nevím, kde kolovala, možná jsme ve špatných kulárech, ale jako ke mně, kdyby se dostala takováhle informace, tak rozhodně neděláme žádný promo a nepřipravujeme něco, když tohle to je evidentní, že tohle znamená, jako, že za prvý žádný zápas nemůže být, protože bude zavřený, a za druhý se to neslušuje jako s žádným kodexem sportovce, profi boxera nebo profi sportovce, natož jako někoho, kdo by měl hájit jako barvy mýho nebo našeho týmu. Vy jste mu právě nechal takovýhle ten kodex, řekněme, podepisovat nějaké vlastně pravidla, bylo to v rámci smlouvy, že žádný tento, řekněme, kriminální přešlap nesmí udělat. To vám opravdu, jste se nedopídil k tomu, že v posledních týdnech opravdu žádný takovýhle přešlap k tomu nedošlo? Ne. Takhle, my nejsme jeho máma, jo, a musím říct, že i ta komunikace s ním je velmi, velmi obtížná, protože Boris Mahranský komunikoval s jeho maminkou. Jo, a vlastně žádná informace od něj nebo z jeho gymu nebo z žádného, a dokonce jsem viděl jakoby i jeho kamarády některý, a nic ke mně se nedostalo. Jo, takže jako říkám, nejsem blázen, aby kdyby jsme viděli tuhle informaci, tak aby jsme natáčeli takovýhle promo, který úplně nebyl zadarmo. Myslíte tu komunikaci s maminkou, tak to myslíte teď po tom incidentu nebo ještě předtím? Ne, pořád. I tu smlouvu vlastně de facto jako kontrolovala maminka. Není to už právě trochu za hranou, že vlastně bojovník je svého druhu nesvéprávný, když za ní v 26 řeší věci matka, když má být profesionální sportovec s profesionální smlouvou. Úplně bych ho takhle jako neschazoval, myslím si, že některé ty věci, já taky mám radši, když ty právní věci za mě řeší právník, jo, to asi bere svoji mámu jako takového zodpovědného nejbližšího člověka, který mu věří, takže úplně bych ho jako neschazoval, a mám pocit, že dokonce sama máma řekla, že bude lepší, když bude komunikovat Boris přímo jako s ní, takže tohle bych mu úplně jako nezazlíval. A není to právě trochu, jak to říct, nejde to trochu proti tomu, jak on hlásal, že se vlastně změní, že přejde na tu stranu sportovce, že to temné období je za ním? No určitě je. A to je právě to, proč jsme tohleto zrušili, proč jsme tohleto vlastně celý přehodnotili. A já jsem si fakt myslel, že jako ho ani nenapadne, nechci říkat pokračovat v nějakých těle svých jako blbostech, ale vlastně jako dělat nějaký takovýhle přešlapy, protože přece jenom, když máte před sebou jako nějakou metu, která je sakra zajímavá, tak snad každý normální člověk se vykašle na takovýhle jako blbiny. Původně jste se měl s Tadeášem ještě sejít po tom incidentu, no po tom zveřejnění té zprávy. Proč to nakonec sešlo? Asi komunikace, měli jsme se potkat jakoby dohromady i s Borisem Mahranským a s ním. Nevím, jestli to ztroskotalo někde mezi komunikací Borise a paní Růžičkovou nebo někde i s ním, ale prostě to tak jako nedošlo. Myslím, že už byl v takové fázi, že se potkávat ani nechtěl. Byl to i ten důvod, proč ta hůl je tak definitivně zlomená? Ne, ta hůl se definitivně zlomila tím, že jsme vlastně zjistili ty informace, které jsem potřeboval jakoby si objasnit, že vlastně ty videa, které proběhly, tak že to opravdu byl on, nebo to nevíme jako všichni stoprocentně, ale že tam asi opravdu byl, že se o tom opravdu mluví, takže to byl on.
a že se to jako událo. No. A tohle prostě, jak říkám, tohle jsou věci, které já těžko můžu hodnotit. Taky jsem nebyl žádný svatoušek a asi bych jako nehodnotil ho já jako člověk člověka, ale jako sportovce, že prostě, hlavně promotér, jako nechce mít takovýhleho člověka ve svý stáji, aby mu dělal ostudu. No. Vy jste zmínil, že to, ta druhá šance vlastně pro něj, že tu, kterou jste mu dal, kterou vás mnoho lidí osoudilo, on tohle to nebyl, jeho předpravení přišla, bylo tam to známé video z KO na ulici, byl před soudem obviněn policií za ublížení na zdraví, za výtržnictví, nakonec odešel, vyvázl v úzovkách jen s podmínkou na 40 měsíců, právě za výtržnictví. Proč ta druhá šance přišla? Není jsou už tady to ty důvody, když vidíte, jak on si na své sociální sítě dokáže dát, jak někoho mlátí v bezvědomí a pořvává na něj vulgárně a zjevně potom vystaví další videa o nějakou agresivní videa na internetu? Samozřejmě tohle to jsou věci, se kterými já jako nesouhlasím a rozhodně podporovat jako nechceme. Nicméně, jak jsem říkal, já jsem zastánce toho, že člověk dělá chyby a my dáváme lidem druhý šance, říkal jsem si přesně to, co jsem řekl, pokud seberu tomu dítěti, jak jsme tady zmiňovali, tak pokud mu seberu to jediné, co vlastně on umí, tak prostě bude úplně v úzkých a začne dělat jako blbosti. Takže jsme se snažili opravdu mu pomoct, jo, myslím si, že se to povedlo, na nějakou určitou dobu, ale to jsme bohužel netušili, že to bude jenom na nějakou určitou dobu, že to nebude na furt. Ten trailer vyšel a vlastně podtitul toho plakátu bylo, dovolím si citovat, dva zlobiví kluci se konečně domluvili na bitce za mega a rozhodne se v kleci, ne na ulici. Není to za hranou? Jak se to vezme? Jo? Ten claim byl vlastně o tom, že bitky patří do klece. Že to je vlastně taková motivace pro všechny. Neberte se na ulici, pojďte se, když už, tak pojďte sportovat, pojďte se prát do klece, do ringu. Celý tenhle ten trailer vlastně vymyslel náš režisér, který je jinak jako velmi šikovný. A upřímně uznávám, že se to úplně jako netrefilo do celé té situace, ale to jsme opravdu netušili, že něco takového jako je. Kdybychom to tušili, tak opravdu nevyhazujeme vysoký 10 000 až 100 000 za takovýhle jako v podstatě blbý promo. Vy jste to nazval dětem, tady je kluk, zlobivý kluk, ale nazvat zlobivým klukem přece někoho, kdo má takovouhle minulost, má takovouhle škraloupy. Není to už přece jen taková ta hranice trochu na straně Clash of the Stars, nějakého toho jejich ultrabizáru? No, já doufám, že ne, protože Clash of Stars furt jako se bavíme o tom, že nejsou bojový sporty, nebo respektive není to bojová organizace bojových sportů. A Tadeáš Růžička, byť je, nebo působí teďka, jaký je, tak je opravdu velmi kvalitní sportovec, velmi kvalitní bojovník. Jo, takže za mě on je výborný, on je špičkový fighter, má špičkovou výkonnost, bohužel samozřejmě má nějaké svoje telecí období, který se nedá přehlížet a proto teďka asi evidentně nebude mít jako žádnou šanci dokazovat, jak je dobrý. O to horší právě je, že používá, tím, že špičkový bojovník je, že vlastně chodí si zbraň, tak používá to násilí na mimo klec, mimo sport, používá na ulici. No, vy jste oba dva aktéry toho hlavního zápasu chtěl provést takovým tím testováním. Mm-hmm. Můžete říct o tom programu víc, co tam mělo být obsahem? To testování mělo být velice obsáhlý. Měly tam být vlastně fyzické testy, psychické testy, měly tam být jako rychlostní testy. Jo? Mě prostě baví vlastně srovnávat a ukazovat těm lidem, že ty kluci vlastně na sobě makají, že vlastně každý měsíc podrobějí, jak tak my ty testy máme vlastně společnost Agile, která za náma stojí a mají v Prostějově v nemocnici vlastně přímo jakoby výzkumné zařízení na to. Za hodinu vlastně vám vylezou takové výsledky, jak jste dokonalý, jak jste na to kašlal, nebo jak jste prostě, jakou máte aktuální formu. No, je to skvělý, já tam chodím každý rok. A musím říct, že tohle je to, co si myslím, že ty lidi chtějí vidět, že to nejsou kluci jenom opravdu z ulice, takhle jak to působí. A tímhle tím jsme chtěli dávat jakoby lidem na vědomí, že
Byť to tady vypadalo blbě, jo, před rokem, že tady něco udělal, tak prostě teďka jde do sebe a každým měsícem se zdokonaluje. Jo. Jenom nevím, jestli jsem nepostřehl, ale byl součástí testování na drogy? Jo, to jsem ještě nedořekl. Samozřejmě i to tam bylo v plánu, že bychom dělali testy na drogy, protože všude se může povídat, povídá se, je to třeba i pravděpodobnost nějaká tam, tak já jsem zastánce, já nesnáším drogy, takže nikdy jsem nic neměl ani cigaretu, takže já jsem takový, že tohleto bych tam určitě zařadil. Vy jste měl takovou vizi, chtěl jste vlastně přenastavit minimálně toho Tadeáše. Je v tom trochu i ta motivace, když víte, že vy jste sám jakoby se transformoval po tom odpykání toho trestu za vaši kriminální činnost nebo váš kriminální čin? No, já si myslím, že spíš jako já jsem takový, že jako dlouhodobě působím jako trenér, jako manažer a vlastně jako promotér a snažím se jako fakt jako pomáhat těm klukům. Když vidím, jako jaký podmínky jsme měli my a co všechno jsem já byl schopný dokázat vlastně, když jsem pracoval jako vyhazovač 4 dny v týdnu a do toho jsem jako trénoval každý den dvakrát denně, tak co všechno já jsem dokázal a za žádný peníze, jo, že prostě tenkrát jsem dostal 150 euro za titul mistra světa a poděkování, jako, tak prostě tohleto jsem si říkal, že se musí změnit pro ty kluky a ono se to mění, jo, a my tomu pomáháme, jsem vlastně hrdý na to, že můžeme těm klukům zametat tu cestu, ale pak zase čekám, že se to někde vrátí a že ty kluci budou jako rádi, no, a budou si to vážit. Právě možná dostane takovou příležitost někdo jiný, když teď se vám ukázalo, že člověk teď si to neslouží. My těch lidí máme víc, pracujeme vlastně, naše organizace vznikla vlastně před covidem, během covidu nám odešlo pár jako partnerů finančně a vlastně i fighterů nám odešlo hodně do oktagonu. Vlastně jediný takový jako silný, doteďka je to vlastně nejsilnější jako organizace, která tady na trhu. A vytvářeli jsme si postupně jakoby svoje jakoby hvězdičky. Takže my si pipláme vlastně ty kluky od amatérů a každému z nich dáváme trošičku jako jiný přístup. Někdo potřebuje jenom peníze, někdo potřebuje práci, někdo potřebuje fyzio, někdo potřebuje pomoc jako v tom sportovním rozvoji, někdo v psychickém. Takže snažíme se jakoby působit i skrz třeba tu reality show, jak jsme natáčeli, tak taky jsme vlastně těm lidem vlastně ukazovali, jak by se měli, jak by se neměli chovat. Ukazovali jsme jim srovnání různých fighterů, jak se vlastně chovají na úrovni. No a možná tam mohl být teda i ten Tadeáš, když to vidím, jakože by třeba viděl nějaký to srovnání, jak by měl a neměl se chovat. Psychické testování, to jste taky zařadil toho programu. Jak se na to bojovník Tadeáš Hudička tvářil? No, oni to nevěděli, všechny tyhle ty aspekty. Jo. Oni nevěděli, co je přesně čeká, oni jenom viděli, že bude testování. A netušili vlastně, co všechno. Co myslíte, že by mu vyšlo? Byla v rámci toho třeba nějaká terapie? Bylo tam plánované spoustu těch věcí několik. Máme tam jednoho psychologa, který je schopný vlastně jakoby určit, jako, co všechno ten člověk je schopný vlastně udělat v jaký situaci. Pak tam bylo tam v plánu vlastně různý jako reakce. Jo, reakce, když na vás jdou dva, tři, jo, a takovýhle věci, jak funguje jako jeho mozek. Jo, jestli to je pořád, jako je to zajímavý sledovat, jak funguje prostě jeden versus druhý člověk. A jsou to takový jako typy jako věcí, které mě hrozně baví jako zkoumat. Co je pravděpodobné je, že půjde teď za mříže. Myslíte si, že to dokáže napravit? Já nedokážu soudit, jo. Sám jsem tam byl a byť si myslím, že jsem tam nešel nějak jako brutálně zkažený, jo, a stejně tak si myslím, že jsem nevyšel jako brutálně změněný. Samozřejmě celá ta doba tam je naprosto jako, nechci říkat zbytečná, je to prostě ztráta času, je to prostě, když si to, jako asi si to tam všechno přehodnotíte, že vlastně jste dělal něco, co jste neměl. V tomhle případě samozřejmě, když se tady jedná o tenhle konkrétní případ, tak doufám v to, že pokud teda se to nedej bože stane, což asi je tak jako pravděpodobný, je to pravděpodobný, takže se tam nestane něco dalšího, že třeba nedostane nějaký další trest za to, že tam praští někoho ještě dál, jo, což se taky stalo třeba Martinu Šulcovi, bývalému zápasníkovi. Takže
doufejme, že pokud se to stane, takže vlastně, že bude pokornější nebo minimálně rozvážnější. Hodně se mluví o tom, že je ve špatném okolí lidí, nebude tam ještě v tom horším? Jakou vlastně teď má šanci na to změnit se, podle vás? Já myslím, že on by potřeboval nějakého mentora, který mu bude věřit, jo? Teď nemyslím maminku, ale někoho, kdo by mu vlastně ukázal tu cestu, to, co má jako opravdu dělat. Trošku jsem si myslel, že to bude Spable Gym, nebo respektive někdo tam odsaď. Pak jsem doufal, že to budeme my, jako promotéři, že na nás dá, že prostě bude věřit to, co mu naplánujeme. A ani jedno jako nevyšlo. No, teď jsme se ho zřekli a vlastně on ještě dotčenej. Což mě mrzí, protože já ho jako sportovce beru, jakože to je fakt frajer. Ale bohužel má asi evidentně nějaký špatný období, který si musí jako vyřešit a jako pokud se napraví nějakým způsobem, bude zase jenom jako brutálně dobrý sportovec, tak já ho rád uvidím a rád mu dám 100 zápasů za milion, když na to budeme mít peníze. A takže nepřijde žádné lámání, hole definitivní? Definitivní. Není už nějaká ve vaší mysli hranice, když nevezmeme to jenom jako poškození značky marketingu, ale přece jen člověk jde po ulici a mlátí lidi a tady se mluví o tom, jaké tady až si mohl projít trauma, co on má s psychikou, ale co to spíše je na místě ptát se na to, co to udělá s těmi ostatními lidmi, jestli se nebudou bát chodit na koupaliště, jestli se nebudou bát chodit v noci po ulicích. Já si myslím, že tohle je všechno o tom, kdyby se opravdu jako dal dohromady, změnil se, přišlo tam trošičku na nějakou tu sebereflexi. A on pak vystoupil veřejně a řekl, udělal jsem chybu, udělal jsem spoustu chyb, dal jsem se dohromady, nebo dávám se dohromady, dejte mi čas, vrátím se, budu silnější a ukážu vám, že to tak není. Děkuju za pomoc a pak si dokážu představit, že se o něj můžeme postarat a dát mu třeba nějakou další šanci. Ale teď v téhle situace to prostě není možný, protože krom toho, že dělá ostudu sobě, dělá ostudu nám, a vlastně celým bojovým sportům a to je bohužel jako neslučitelný s tím ho takhle vlastně jako zaměstnávat. Jak byste prohnul ty šance? Jakou má šanci, že se tady ten scénář odehraje? Já ho nechci ho jako podceňovat, ale zase není to úplně dítě, je mu 26, jak jste říkal, a myslím si, že pokud není úplně hloupej, jakože to může působit teďka na všechny, tak si troufám tvrdit, že pokud opravdu ho zavřou a bude tam třeba byť rok, tak si to dokáže nějak spočítat a že by to mohlo přijít. No. Vy stojíte v čele organizace IAF, ta vznikla, jak jste říkal, jako líheň talentů, ona tak jako funguje, vybudovali jste Davida Zoulu, Matěje Vala, Stevena Krta nebo Viktora Červinského, který taky potom bojoval i na vlastně v KSV, prestižní štace. Není ten krok jít z RFA trochu krokem vedle? Přece jen ten poslední vaše solo akce IAF 11 byla z mého pohledu povedená. No, já si nemyslím, že je to krok vedle. Já furt doufám, že ty lidi vlastně baví takový ten kleš těch organizací a zároveň takový ten československý, taková ta rivalita mezi Čechama a Slovákama. Jako já to tak jako vnímám určitě. Pokud to ostatní nevnímají, tak jako mrzí mě to. Myslel jsem si, že to bude jako zajímavý. Ale můj názor takový je, že přece jenom ty lidi chtějí vidět pořád jako nějak, jak se někdo jako předhání v něčem. A vlastně ono to vzniklo úplně náhodou, tenkrát my jsme měli stejný termín, vlastně Boris Marhanský oznámil termín stejný datum, jako my jsme měli v Praze a oni měli mít taky, akorát že jiná hala. Tak jsme dlouho hledali nějakou společnou variantu, jak to udělat jako jinak než společně. Nedošli jsme k tomu, protože jsme měli vlastně, já už jsem měl zaplacenou zálohu jako za halu. No a domluvili jsme se na tom, že to uděláme teda jako společný turnaj a jako za mě to bylo povedený. Mělo to jednu chybu, že jsme tam měli na kartě jako Mavara, ale to zase byla moje chyba v úzovkách, že jsem mu dal tu jako šanci a vlastně jsme ho vzali pod křídla s tím, že to bude jako dobrý. No. Tam je tuším rok, co vlastně takhle se s Mavarem, co vás to jednání s Mavarem, celé to
tady s přezdívkou Tadáše Růžičky, co vás to všechno jednání s Tadášem Růžičkou poučilo jako promotéra? Teďka nebo předtím? Kdyby se shrnul ten rok vyjednávání s ním? No, kdyby jsem nezažil tady teďka tohle ten poslední měsíc nebo 14 dní, tak bych si řekl, jako, že vlastně to nebylo tak zlý. Ale vlastně teďka během toho posledního, jako, já už ztrácím pojem o čase, jak se tady dohadují všichni a jak vlastně novináři vlastně volají pořád a ptají se na to samý, tak je to pro mě takový opravdu velký zklamání, protože jsem si fakt myslel, že ten kluk si veme od nás jakoby to nejlepší a chytí se toho, protože z těch kluků třeba on opravdu jako vyčuhuje jakoby o kousek dál než ty ostatní, ale myslím si, že je tady i pár třeba byť o trošičku horších, ale co by se to zasloužili o hodně víc, takovýhle peníze a on prostě potom jako nešáhá, naopak jako dělá jako ostudu, no. Má nějaký úplně jiný jako setup v hlavě a nerozumím tomu, že není schopný si to přenastavit. Takže pro mě jako to vyjednávání, když to shrnu, tak teďka nemůžu shrnout celý ten rok, protože tam převažuje teďka vlastně ta černota z té poslední doby, takže bych jenom říkal jako samý negativa, no. Na druhé straně byl Vašek Sivák, jak on reagoval na tu kauzu, komunikoval jste s ním o tom? S Vaškem komunikuje převážně kolega Boris Marhanský, každopádně v první řadě byl vznešený dotaz na to, jestli zápas platí, tak pak koukal na to, že zápas teda neplatí, ptal se jakoby, co bude dál, jestli teda pro něj zápas dál je jakoby ve hře. Tak a co se týče toho, jak reagoval na Mavarovu situaci, potažmo celou tu scénu, tak vlastně nepřišlo mi, že byl nějak překvapený, jo, spíš jako dokonce jsem zaregistroval včera, že ho jako podporoval v tom, že vlastně ho vyhodil z Pable Gym, tak že ho podpořil nějak jakože v nějakým takovým postem, jakože vlastně nechápe vlastně, že se ty lidi jako takhle zachovali. Ale tak co se týče toho zápasu jako takového, tak Sivák o ten zápas nepřijde. Máme v plánu udělat teďka vlastně čtyřkovou pyramidu, vlastně takový boj o Siváka. To znamená, že tam budou nějaký docela zajímavý i světový jména, který se poperou o to, kdo by mohl v tom únoru s ním jako jít o ten titul. Tak uvidíme, jak dopadne celkově situace kolem Tadáše Růžičky. Já vám děkuju za rozhovor. Taky děkuju. Mějte se hezky.